Krásný den, milé kolegyně a vážení kolegové, dovolte mi, aby vás pozvala na další webinář určitého portálu. Bude ve čtvrtek 16. března o 19 hodin. No a co bude tématem? Tématem bude to, co teď žijeme a děláme na určitém portálu. To znamená knihy, publikace, vzdělávání, doučování, všechno to, co směřuje k zkouškám na mých a co směřuje k tomu, abychom byli lepší, lepší, nejlepší. Takže jestli chcete být u toho. Ptáte se hodně po knížkách a já jsem zabořena, například Panda, Solus, Gardena, tady tohle, toto všechno, protože já do A za mě, jestli chcete znát, kde jsou kvalitní informace, tak stačí, když si to vybavíte, kouňte se tam a je to jasné. Takže jestli vás tady tohle, toto všechno zajímá, tak já vás opravdu zvu. Mějte se krásně, naviděnou, zaslyšeno.